Dopoledne. Jmenuji se Darina Jirotková a pracuji na pedagogické fakultě. Já se jmenuji Magda Málková a jsem učitelka. Učím na takové malé základní škole na malotřídce. Tak my jsme si na vás připravili téma diferenciace a individualizace ve výuce matematiky. Když jsme si tady to téma promýšleli, tak jsme přemýšleli, čím bychom vás mohli inspirovat, co bychom vám mohli nabídnout, abychom se neopakovali. Víme, že diferenciace je teď velké téma v době inkluze a že se tím hodně lidí zabývá i výzkumně a existuje mnoho studií, které si můžete přečíst. Mezitím se nám také dostalo, nebo mě se mezitím dostalo na obrazovku video, které mně přišlo hrozně inspirativní. Úplně, když jsem si ho vyslechla, je to rozhovor Daniela Stacha s Lucí Výbornou. A Daniel Stach mluví o jeho rozhovorech, které dělá v Hyde Park civilizace a které dělá třeba s nositeli Nobelovy ceny. A zaujalo mě tam právě myšlenka, že když se ho Lucie Výborná ptala, jaké ty myšlenky, které přinesly nositelé Nobelovy ceny, oceňuje nejvíc, tak on říkal, prostě to není vůbec důležitý. Důležitý je ten proces myšlení. A on je takový celý pozitivní a jak tam mluví, že je důležité pořád se ptát a jakmile se přestaneme ptát, je konec. Tohle ta věta byla i takovým celým motem toho rozhovoru. Tak moc doporučuji tohleto, kdo jste to neviděl, ono to už má, já nevím, je to 2 roky staré, ale já jsem to viděla až teď. Tak to je prostě nabíjející. Dál jsme přemýšleli, že bychom měli o tom, že bychom měli ty pojmy vymezit, ale nechtěli bychom vás tady zahlcovat nějakou teorií, tak vás odkazujeme tady na článek, kde všechny pojmy jsou vymezené, kde jsou charakterizované talentovaní žáci nebo nadaní žáci, kde jsou charakterizované různé poruchy učení, poruchy autistického spektra a jsou tam doložené případové studie. Je to článek od kolegů z Brna. Hlavním autorem je Budínová a Růženka Blašková. A je to psané pro učitele, takže to je docela pěkně čtivé. Takže také moc doporučujeme ke čtení. No a třetí věc, kterou vám doporučíme, vymeme si i nějakou myšlenku tady z tohoto webináře od Tomáše Chrobáka. A tento webinář je spíš namířený pro učitele 2. stupně. Dozvíte se tam hodně věcí o organizaci hodiny, o práci s cíly. Ty cíle určuje nebo se orientuje Bloomova taxonomie, mluví se o gradovaných úlohách a tak dále. Tomáše Chrobáka znáte, teďkon on vyhrál tu cenu, takovou docela prestižní cenu pro učitele. První cenu vyhrál Teacher Global Prize a dokonce byl pozván, už to je veřejné, už byl pozván na tu světovou jako soutěž. Mezi 50 kandidátů se dostal, takže ten způsob, který on učí, je určitě inspirativní a oceňovaný tady těmi zahraničními pořadateli této učitelské soutěže. No a takže jsme si říkali, co nám teda zbývá, abychom prezentovali, když jsme vám teď všechno tady nazdíleli, abyste si přečetli a podívali. Takže jsme nakonec se rozhodli, že bychom vás rádi inspirovali a nastartovali vaši chuť, pokud sami už se nepouštíte do diferenciace, tak nastartovali vaši chuť, abyste to začali dělat. A od Tomáše si bereme tu myšlenku, že je to hrozně náročné to změnit ze dne na den, že to prostě ani nejde a že to vyžaduje od učitele jenom trpělivost jít po malých krůčcích. A já tady to moje povídání ukončím jedním příběhem z mé zkušenosti, celkem nedávné, kde jsem se byla podívat v jedné třídě, nevím už, jestli to byla první nebo druhá, u paní učitelky, která si naříkala, že má teď 8 inkludovaných dětí a že tam jsou 2 výjimečně nadaný a
dva s nějakou mentální retardací a že teda to je opravdu teď náročné a že ty výzvy, které dostává, jsou větší, než které měla předtím. Tak jsem tam šla do třídy a řekla jsem si schválně, že zkusím ty děti nějak diagnostikovat nebo najít v té hodině, v té třídě. Tak jsem pozorovala třídu a vůbec mě nenapadlo, kdo z těch dětí by mohl mít nějakou takovou diagnózu, buď jako výjimečně nadaný nebo mentálně retardovaný. No a tak jsem začala chodit mezi dětmi a dívala jsem se jim pod ruce. A teprve tehdy jsem si všimla, že každý je někde jinde, každý to dělá nějak jinak. Někdo už si vymýšlí úlohy pro kamarády, někdo je na začátku, ale překvapivě všichni zaujatě pracovali. Pak jsem si dokonce natáčela jednoho chlapce, jak šikovně tvoří plány krychlových staveb. A pak mě paní učitelka řekla, no to je ten s tou mentální retardací. Tak si říká, to není možný, teď tak šikovně pracoval. Pak tam byla ještě jedna dívka, zase řešili nějakou úlohu, která měla víc řešení a ta dívka přinesla další řešení na tabuli, třída ji zatleskala, ona se dmula pýchou, úplně bylo vidět, jaký roste sebevědomí a pak mi řekla, a to byla ta druhá s mentální retardací. Tak jsem jenom viděla, že jde nastavit hodina, jde nastavit aktivita, tak aby měli šanci být zaujaty všichni děti. No a tak asi teďkon, Magdi, se zeptám tebe, jak to vůbec děláš, jak to je možný, to, jestli to je výjimečná hodina, musíš si to nějak strašně připravovat, nebo jak prostě to děláš, vím, že jsi v té málo třídce, že tam to rozpětí dětí máš ještě o ten jeden rok větší. Tak já moc ráda řeknu, jak to dělám, řeknu svoji zkušenost. Jenom tady, jak jsi mluvila, tak já jsem zatím koukala do chatu, někdo tady se ptal na ten webinář Tomáše Chrobáka, že je tam potřeba přihlášení a link je 10 dnů zdarma. Jenom chci říct, že teď v době koronavirové je všechno z HEDu zpřístupněno, takže se tam dostanete zadarmo. Všichni si ten webinář můžete prohlídnout a podívat se na něj. Tak to jenom odpověď pro paní Loudovou. Jo, a jak to dělám já, jako já mám konkrétní zkušenost a konkrétní třídu, tak já učím na malotřídce, je to soukromá škola nedaleko Kolína a jak už říkala Darina, tak mám dva ročníky. Tenhle rok mám první, druhou třídu, učím tam matematiku a je to pravda a vy určitě s tím máte zkušenost, nemusí to být ani malotřídka, ale může to být úplně obyčejná třída v klasické základní škole. Mám tam 16 žáků ve dvou ročnících, ale mentální úroveň je v rozmezí 3 až 4 let v rámci téhle vrstevnice. Skupiny. Mám tam dvě děti, které šly ve škole do školy v 5 letech. Jednu holčičku v první třídě, která ještě navíc není Češka, neumí česky a velmi málo, rozumí celkem dobře, ale nemluví česky. A druhou holčinu ve druhé třídě, která taky šla v 5 letech. Pak tam mám žáky s odkladem povinné školní docházky, takže jsou to třeba 7- nebo 8-leté děti. Mám tam 3 cizince. Mám tam 3 nadané žáky, žáky se sociálními nevýhodami a několik žáků, kteří mají doporučení z pedagogicko-psychologické poradny. To, když si nasčítáte, tak už vám to pomalu dá těch 16 žáků, ale i tak tam mám nějaké děti a já nechci říkat slovo normální, protože já je považuji všechny za normální, ale asi víte, jak to myslím. Jsou to děti, které nemají na nic takzvaný papír a jsou to prostě úplně běžné děti, které nemají žádné speciální potřeby. Tak tohle je moje situace, jak vypadá letos moje třída. Pokaždé se to mění, loni jsem měla třeba 1., 5., tam je ta situace zase trošku jiná, ale tohle je situace, kterou máme teď. No a jak to vypadá v běžné reálné třídě, v běžné v základní škole, tak
dali jsme sem obrázek rozevřených nůžek, protože to si myslíme, že tak právě odpovídá složení dětí v jednom ročníku. Máme tu děti s poruchou autistického spektra, děti, které jsou předčasně zařazené do základní školy nebo které nemluví česky a mají odlišný mateřský jazyk. Určitě máme i děti nadané, mimořádně nadané, různé ADHD děti nebo děti s DIS. A máme ve třídách i asistenty pedagogů. A samozřejmě ten počet dětí, které v jedné třídě je, tak mezi těmi 25-30 dětmi, někdy i víc, je poměrně standardní počet. Tak už tohle jenom, když řeknete někomu, kdo tak úplně nepřichází často do styku s učiteli, tak si říká, jak se to dá zvládnout. No, těžko, ale dá se to. Protože nejenom, že máme různé typy dětí, ale každé dítě určitě potřebuje něco jiného. My jsme sem jenom dali, abychom si to uvědomili, protože já věřím, že my všichni, co jsme se tu potkali, tak tohle všechno víme, ale jenom abychom si to zvědomili, že i učební styly těch dětí v naší třídě jsou jiné. Máme tam vizuální děti, máme kinestetické nebo děti, které mají auditivní učební styl a na všechny tyhle my se musíme zaměřit. To znamená, že pokud tam mám nějaké vizuální děti, že je určitě vizuální děti, tím myslím děti, kterým vyhovuje ten vizuální učební styl, tak ti určitě potřebují mít hodně obrázků, hodně té zrakové opory, na který se můžou spolehnout, rádi pozorují, takže určitě je na místě připravené prostředí ve třídě. Pro ty děti, které mají kinestetický učební styl, tak určitě je potřeba, aby si všechno zažili, aby jim všechno přešlo přes ruce, to znamená, aby byly ve třídě k dispozici pomůcky. Já to mám ve třídě třeba tak, že tam máme, my máme stoly po třech, to znamená, že děti sedí po šesti a máme kolem sebe vždycky police s pomůckami a děti kdykoliv si můžou jakoukoliv pomůcku vzít. O přestávce, o hodině, mají to všechno k dispozici. No a určitě i ty auditivní děti je potřeba, aby si přišly na své. Takže všechny tyhle skupiny dětí my musíme nějak zabezpečit, tak aby se mohly učit. Tak to je jenom úplně na začátek, abychom si připravili nebo představili si, o čem budeme dneska mluvit, na co všechno bychom se měli zaměřit. Možná to vypadá jako, že to je nemožné. A jak už říkala Darina, určitě to nebude vždycky perfektní a určitě až tady po hodině skončíme, tak se z nás nestanou roboti a stroje, ale když budeme pomalinku začínat myslet na všechny tyhle děti a přizpůsobovat tomu výuku, tak věřím, že postupně se na té cestě dokážeme docela posunout. Ještě nechám chvilku mluvit, jenom jsem se chtěla zeptat, jak to vlastně děláš, aby si zaměstnala všechny, aby pracovali všichni. Já jsem četla, nebo píše se to, že každé dítě má právo na to být vzděláváno. To znamená, fakt musíme na všechny děti myslet, co ti přitom nejvíc pomáhá, na co při té přípravě, na co se orientuješ, na co přitom myslíš, jak se orientuješ, když si promýšlíš hodinu. Tak určitě to není tak, že si udělám jednu přípravu, se kterou jdu do třídy a řeknu si, že tohle je příprava pro všechny děti. To určitě by nefungovalo. Zároveň chci, aby všichni pracovali, každý na své úrovni, takže já většinou začínám s tím, že jsem připravena na nějaké tři úrovně zhruba, ale zároveň musím být připravena i reagovat na dotazy dětí. A docela často si něco naplánuju a děti mi to potom, nechci říkat překazí, ale změní moje plány tím, že se ptají nebo mají dotazy, se kterými jsem na začátku nepočítala. Takže i to je určitě potřeba na to umět reagovat. A já docela využívám při přípravě Bloomovu taxonomii vzdělávacích potřeb, kterou tady určitě nemusíme představovat, ale my si s ní teď pohrajeme i v úlohách, které vám chceme ukázat. A jenom bych chtěla říct, že určitě je potřeba mířit na víc úrovní téhle taxonomie. Já jsem tady dala čáru na ty první tři základní úrovni, která je znalost, porozumění a aplikace. My tomu říkáme LOT, nebo Lower Ordered Thinking, jako níže orientované myšlení, tak
to je určitě potřeba tyhle ty tři úrovně zmínit, respektive udělat a připravit úlohy pro děti z těchto těch tří úrovní, ale určitě bychom neměli zapomínat i na ty tři horní úrovně a nabídnout dětem úlohy, kde můžou použít analýzu, syntézu a úplně to nejvyšší stupeň to hodnocení, higher order thinking, ten vyšší level už, aby se probudilo jejich myšlení. Takže zároveň, když ještě plánuju hodinu, tak se snažím přemýšlet i tady o tom. Jenom musím říct na rovinu, že ne vždycky se to povede, aby to teď nevypadalo, že do každé hodiny jdu s něčím takovýmhle. Vždycky se to nepovede a to asi víte, kdo tady učíte, že sice to můžete mít naplánované, ale prostě přece jenom jsme jenom lidi, děláme chyby. Takže i když můžu přijít s výbornou přípravou, tak ne vždycky se to podaří. Ale tohle je takový můj cíl, takže takhle nějak si připravím. Tady máš, Magdo, velký obdiv za učení malotříce, jenom to tady přečtu. Tak já bych to reagovala na to, co Magda řekla, a pokusíme se představit jednu aktivitu, ve které jako ideálně probíhají všechny ty úrovně, když projdeme tu úlohu od začátku do konce, tak potom, teď si tu hru zahrajeme, já vám ji představím, mnozí z vás ji určitě znají. Ale bude to premiéra online sova. No, to právě, to jsme řešili, jak to udělat, že hrát s někým, koho nevidíme, kdo na nás nemluví. Takže to teď zkusíme a bude to malenké dobrodružství pro nás, pro všechny. Takže já to hru vysvětlím a pak půjdeme zase od začátku a ukážeme, jak každý ten kousek hry, každá ta jedna etapa postupuje o jeden, jak říkají rádi děti, že o jeden level výše. Tak představuju vám hru Sova. Ona se často hraje, někdy ji hrajete jako ano, ne, někdy uhodně, co si myslím. Je to hra pro dva hráče, ty hráči můžou být buď to jednotlivci nebo skupinky. Docela ta skupinová práce je výborná. Hrála jsem to jednou se žáky, že byli ve skupinkách a museli formulovat písemně otázky, tak to mělo jako velikou přidanou hodnotu. Tak zkrátka, musíme mít dáno a to si můžeme vytvořit nebo nějak zvolit podle toho, co probíráme, zrovna nějaký soubor objektů, mohou to být čísla, my jsme tady zvolili nějaké čtyřúhelníky. A Sova je jeden ten hráč a ta si vybere jeden. My jsme si to teda dopředu s Magdou domluvili, že si vybereme jeden. A takže Sova si jeden myslí a hráči, ten protihráč, hráč B, má uhodnout, co si ta Sova myslí, ale Sova umí odpovídat jenom ano, ne. Takže musí pokládat, jak se tomu říká, zjišťovací otázky, na které lze odpovědět jenom ano nebo ne. No a teď bychom, nevím, jestli jsem to vysvětlila srozumitelně, takže my s Magdou si myslíme jeden obrazec a teď bychom vás chtěli poprosit, jestli byste formulovali do chatu písemnou otázku, ale abyste si to mohli i trošku promyslet, aby jsme nemuseli reagovat hnedka na první otázku, tak jsme se domluvili, že budeme reagovat na třetí otázku. To bude jako otázka za vás, za všechny. Takže když někdo položí první otázku, se kterou... Ale už máme třetí. Už máme třetí otázku. A třetí otázka já přečtu, je... Má dvě protější strany stejně dlouhé? To je třetí otázka. Má dvě protější strany... Stejně dlouhé? Je to otázka od paní Novotné? Jo. A tak ano. Odpověď je ano. Teď druhá otázka. Tak já vemu šestou, nebo takhle, teď se asi zeptáme už na tu druhou. Teď už se vám to trošku zúžilo, takže má dvě protější strany stejně dlouhé. Darina Sova říká ano. A my teď poprosíme o druhou otázku.
Tak já budu brát, že paní Drožová byla teď první, paní Novotná druhá a teď čekáme na tu třetí. Má pravý úhel, se ptá paní Jirsáková. No, to je hrozně těžká otázka. Teď porušuju pravidla, protože bych měla říct ano, ne, ale já přesně nevím. Prostě neumím odpovědět, jo. Ale obvykle ta hra probíhá tak, že ty hráči jsou empatičtí a mají zájem na tom, aby ta hra probíhla hladce. Takže já nebudu ten šťouravý učitel a dokud mi žák nepoloží přesně otázku, tak jako neodpovím. Takže já odpovím ne a budu předpokládat jenom, že myslíte vnitřní úhel. Vnitřní úhel. Takže nemá. Uh-huh. Tak já vyhlašuji další otázkové kolo. To je poprvé, to zkoušíme, tak sami jsme zvědaví. Takže pak si to můžete vyzkoušet se žáky svými. Klidně online. Tak už máme... Tak, má všechny strany stejně dlouhé, otázka od paní Tučkové jako třetí. Má všechny strany stejně dlouhé? Odpověď je ne. Uhum. Tak poprosím o čtvrté kolo otázek. Zase vybereme třetí. A ty otázky se můžou opakovat. Když by se vám líbila nějaká, co už byla vyslovená, tak ji můžete klidně zopakovat. A ještě tady je, to já jsem to nedořekla, to pravidlo. Jméno toho obrazce nemůžete použít v otázce, ale jenom jako tvrzení. Je to tohle. Jo? Tak, A já myslím, že paní Vaňousová už to dala jako větu oznamovací. Je to kosodélník, píše paní Vaňousová. A i paní Krauzová se přidává, ale jinak jsou tady ještě otázky. Je to obrazec bez osy souměrnosti? Jana Tučková. Chytrá otázka, ano, je. Uh-huh. A to je asi jasné úplně. Bezva, tak já myslím asi, že jsme dohráli. Tak to děkujeme vám. Proběhlo to náramně hladčej, než jsme si to představovali. A prosíme jenom, jestli byste nám ještě dali do ankety odpověď, do jakého ročníku byste tuto hru třeba v této podobě zařadili. Tu anketu najdete v menu pod našimi fotkami. Je tam takovýto zatržítko a křížek. A tam vidíte anketa 1, do kterého ročníku byste zařadili tuto aktivitu. A já... A někdo to píše do chatu, 7. ročník, 5. ročník, nevím, jestli někdo píše do ankety. Píšou do ankety už, zatím vyhrává 2. stupeň základní školy a poměrně výrazně 9 hlasů. 5. ročník, 3., 4. Tuto konkrétní, tak jak jsme se to teď hráli, že máte obrazce nakreslené i s názvy. Tak ještě vidím, že přibývají hlasy. Mm-hmm. Tak 2. stupeň vede a 5. ročník. 2. stupeň, mm-hmm. 16 hlasů, 5. ročník 12 hlasů. Tak bychom první, druhý ročník. Diskutovat. Ještě počkáme na výsledky ankety. Tak ještě přibývají. Jo, tady dokonce paní Loudová dává důvod, chce to už více znalostí na prvním stupni, bych nebyla pro dřívější aplikaci, ano. No a tak já myslím, že ten druhý stupeň asi vítězí a každý k tomu má nějaký důvod a nemůže nikdo říkat, že to je jinak, protože to každý učitel dobře ví, co si může se svými žáky dovolit. Já bych jenom představila, ještě další, než půjdeme do toho rozboru, jako modifikace, že úplně ideální je začít to hrát s dětmi na nějakých objektech reálného života, že se třeba dají 4 děti a hraje se místo těch geometrických objektů, jsou to reálné objekty, například žáci ve třídě.
No a další jako docela důležitý prvek je, že si to děti sami vytvoří. Sami si třeba vytvoří ty obrazce. Například tady vidíte obrázek geobordu nahoře a nějaké obrazce, které si můžou vytvořit na geobordu. Moc se mi osvědčila taková aktivita, že to děti hrajou ve družstvech a jedno družstvo, dejme tomu, že chceme mít 8 obrazců, tak jedno družstvo si vytvoří 4, druhé družstvo taky 4, pak si to vymění, zkontrolují, jestli jsou to jiné a jakoby si skopírují ty 4, které dostali od toho sousedního družstva. Takže tam je nový prvek, že kopírujeme to, co nám dá ten protihrající družstvo a společně si takhle vytvoříme 8 objektů nebo požadovaný počet. Takže to je úplně nejlepší, když se žáci podílejí na tvorbě těch objektů. Tady jsme jenom nabídli tu možnost pracovat s geobordy a je možný to hrát, že jo, i s papírovými objekty, vytvořit si nějaké dečky nebo i z papíru. A zase jiná úroveň je, když se tomu nedají názvy, když děti musí podle toho obrázku nějak asi předpokládat, že to, co vidí jako čtverec, je čtverec a s tím pracují. A zase se tady může projevit takové kritické myšlení, že někdo může říct, vypadá to jako čtverec, ale nejsem si jistý. Tak s tím se taky dá pracovat. Takže to je asi taková vyšší úroveň, že se tam ani nedávají ty názvy, které upřesňují, co to je za objekt. No a já bych pokročila, jenom bychom si mohli ukázat, jak když tu hru hrajeme, jo, a ještě, pardon, na to jsem zapomněla, nejvyšší level, a ten teda bych určitě dala na druhý stupeň, že se dá jenom názvy těch obrazců. To znamená, že si musím pod tím obrazcem něco představit a s tím hrát. Obvykle si to děti stejně namalují. Pak taky ještě hraje roli to, jestli mám ty obrazce, jak jsem říkala, na geobordu, tak s nimi můžu manipulovat, můžu to nějak třídit a když jsou takhle napsané na tabuli, ani to nemám u sebe, že bych si mohla s tím něco dělat, vyškrtávat, tak to je asi opravdu ta nejvyšší úroveň. Tady pro posuzování toho, jak děti rozumí geometrickým objektům, geometrickým jevům, se velice často používá teorie van Hileho, která popisuje 5 úrovní porozumění geometrickým objektům. Nás nebudou zajímat ty poslední, ty třetí, čtvrtá, pátá. Ta pátá je prostě na úrovni vysoké školy, na ta čtvrtá střední školy, kdo ví jestli. Druhý stupeň, kdo ví jestli. A prvního stupně se určitě týkají ty první dvě. S tím, že ono se říká někdy nultá, někdy první, ta jedna. Ta vizualizace a analýza. Ta analýza je ještě rozdělená do dvou úrovní. Jedno je ta vizualizace vlastně říká, že žák umí rozeznat ten objekt od ostatních, všimne si, tak má takový ten globální věm, umí ho třeba i odlišit bez nějakého slovního doprovodu od jiných objektů. A ta první úroveň analýza zase si všímá nebo mluví o tom, jak žáci umí popsat vlastnosti toho objektu, čeho si všimnou. Zda si všimnou toho, že má 4 vrcholy, 4 strany, 2 uhlopříčky a podobně. Že se zabývá jakousi vnitřní strukturou toho objektu. A trošku vyšší level je, že žák vidí ten objekt v souvislosti s ostatními objekty. Například, že čtverec má něco společného s obdélníkem nebo s kosočtvercem a vlastně v mysli tvoří vazby nebo vnímá vazby mezi objekty a tvoří jakési struktury, komunity objektů. Tak teď bychom použili, to je trošku teorie, a jenom bychom si teď vrátili k té hře Sova a podívali se, jak ta celá hra probíhá jednak všemi úrovněmi té Bloomovy škály a těmi prvními dvěma, nebo těmi ta první A a B, takže jakoby prvními třemi úrovněmi
podle té charakteristiky porozumění geometrickým objektům podle Van Hileho. Tak vrátíme se k tomu, jak jsem říkala, že ideální je, že si žák vytvoří objekt na geobordu. Tak tam probíhá právě ta první úroveň vizualizace. Žáci to tvoří, takže tahají gumičky a dokud se jim ten obrázek nelíbí, tak ho můžou měnit pohotově. A málo který žák má v mysli, že vytvoří nějaký čtyřúhelník takový a makový. Takže spíš tam převažuje takové to globální vnímání objektu. No a v té Blumově škále to byly zase ty první dvě úrovně, ta znalost a porozumění. Tak můžeme dál, já to nevadí. Teď jdeme do toho dalšího kroku. Teď si ta sova vybírá obrazec, co probíhá v její mysli. Že ona si se z nějakého důvodu rozhoduje, to, jak jsme se o tom povídali s Magdou, tak jsme chrlili mnoho historek, jak někdo vybírá něco těžkého, někdo něco lehkého, někdo je empatický, někdo je škodolibý a tak. Takže dekony se tam projevují takové osobnostní rysy žáka. No ale zkrátka vybírají podle něčeho, že si chtějí třeba, aby to bylo těžký. Takže už vnímají ten obrazec, jak je tvořen, kolik má vrcholu. Takže už dochází k tému analytickému vjemu toho obrazce. No a zase v té Blumově taxonomii jsme postoupili o jedno patro výše. A teď je další krok. Sova si vybrala, ale teď hráči hledají otázku, co se jim jako probíhá hlavou, co se jim honí hlavou. Takže znova, se dívají na jednotlivé objekty a zkoumají je. Už je neskoumají, že to vypadá jako šipka nebo domeček, ale už zkoumají, jaké mají vlastnosti, kolik vrcholů, jak, co je rovnoběžné a podobně. A hledají a zkoumají to u každého objektu a hledají, co ty objekty mají společného. Takže v mysli postupují o ten jeden level výše, že hledají strukturu, tvoří struktury, dávají dohromady nějaké objekty, které mají něco společného. No a zase v té Blumově taxonomii jsme došli do analýzy a syntézy. Moc to tady nechci rozebírat, protože nechcete tím trávit mnoho času, ale když si to tak úplně jako do detailu promýšlíte, tak opravdu tam tyhle úrovně probíhají. No a pak je hráč a pak teda dostane odpověď. Nejdříve sova vlastně vyhodnocuje otázku, kriticky posuzuje, že jo, a porovnává, jestli to je to, co řekla, jestli to odpovídá tomu myšlenému objektu. Takže pořád je na té úrovni podle Van Hileho na tom 1B, ale podle té škály Bluma tam zase postoupí do toho hodnocení. Takže už je úplně jako pokrytá celá škála Blumovy taxonomie. No a teď přichází další. Sova dává odpověď a zase hráč musí vyhodnotit odpověď. A tentokrát ji nepřiřazuje jenom jednomu objektu, ale zase prochází celou tu galerii objektu a říká si, ano, to je ono, to není ono. A vlastně si připravuje jenom ten soubor objektů, s kterými může pokračovat dál pro tu další otázku. Takže když tady vidíte, co všechno se odehrává v hlavě dítěte, a vidíte, jak ten proces celý probíhá, tak doufám, že s námi budete souhlasit, že to je právě taková aktivita, která pokryje i docela velkou škálu žáků. A teď bych dala zase Magdě slovo, aby právě řekla o tom chování žáků a jak i slabí žáci se tady můžou chytnout a kam dojdou až ty silnější žáci, ty zdatnější nebo talentovaní. Tak určitě my jsme si tady ještě připravili další diagram, který určitě taky znáte, a to je Gardnerova teorie multičetné inteligence, že ne všechny děti dojdou ve hře sova až do těch nejvyšších
kolonek a nejvyšších úrovní, protože musíme mít zase na paměti, že tam máme děti nejenom s logicko-matematickou inteligencí, ale můžou mít vyvinuté úplně jiné inteligence než právě tuhle. A i na ně bychom se měli zaměřovat, takže právě ta hra Sova se nám líbí v tom, že ji může hrát každý žák nebo každé dítě na své úrovni. Někdo se dostane až úplně nahoru. Viděla jsem to tady z vašich otázek, kde bylo zřejmé, že máte naprosto jasné povědomí, no bodeď by ne, jste učitelé, ale u dětí, a někdo třeba dával otázky jednodušší, někdo složitější, někdo se zaměřoval na uhlopříčky, někdo šel po úhlech a tak, stejně je to v té třídě. Ale jenom jsem ještě, nebo chtěli jsme ještě zmínit, že nejenom ta logicko-matematická inteligence u dětí může být. A tak jsme se zamýšleli dál. Dary, nebo můžu pokračovat. Přemýšleli jsme, kdy se vlastně naši žáci zabírají do nějaké úlohy, kdy je to baví, kdy je baví řešit a přemýšlet a bádat. A vzpomínali jsme, jaká úloha to byla. A poprosíme i vás, jestli si vzpomenete, kdy se vaši žáci zabrali do řešení úlohy, jestli si pamatujete ty chvíle, kdy nechtěli, aby byla přestávka, protože měli něco rozdělaného a nechtěli z toho nechat. Jestli to bylo v nějakém kontextu, jestli třeba to byla nějaká tematická výuka, bylo to na téma, které děti zajímá, ať už počítali start nějaké rakety nebo velikost dinosaurů, co já vím, nebo když jste hledali nějaký poklad, jestli to byla jednoduchá nebo náročná úloha. My jsme, nebo já jsem se tak probrala pár fotkami ze své třídy a našla jsem tohle. Je to začátek třetí třídy, je to nějaký říjen. Tenkrát jsem měla, tuším, to byla, nevím už, které ročníky jsem měla spojené, druhou, třetí, možná už nevím. Ale tady to byla situace, kterou vidíte na té tabuli. My jsme začali počítat tyhle pyramidy. Asi znáte ten princip. Děti sčítají ta dvě čísla a dolů píší výsledek součtu. Já, ano, početní pyramidy. Tady vidím sestavování kvádru z kostiček, manuální činnosti, robota, ozobota, projektová výuka, římské číslice. Tak já jsem si tady počila fotku, nebo vzala jsem ze své třídy, kdy jsme počítali tyhle pyramidy, součtové trojúhelníky. Začali jsme s těmi klasickými, kde jsou třeba tři řady a děti najednou říkali, že by chtěli si zkusit spočítat jeden obrovský trojúhelník nebo obrovskou pyramidu. A vlastně přinutili mě téměř, abych jim na tabuli napsala nebo nakreslila takhle velké pyramidy. A vidíte, jak řešili. Určitě jste si všimli toho, že ne všechny výpočty jsou správné. Znovu říkám, že to bylo na začátku třetí třídy, takže ve druhé třídě jsme se asi neučili ještě tak velké součty. A vidíte, jak pracovali. Tady to je fotka ta vlevo, kdy se rozdělili do dvou skupin a řekli si, že si tu práci rozdělí. Ale pak se z toho oddělili tyhle dvě holky vpravo nahoře a řekli si, že už by chtěli si řešit i svoje vlastní pyramidy a nakreslili jsme fakt, tohle to jsou A3 formát v papíru a každá z nich měla potřebu řešit tu svoji. A potom uprostřed, to jsou dvě děti, Adam s Aničkou, oba mimořádně nadaní na matematiku, se rozhodli, že si vyřeší ještě jednu těžší úlohu, ještě jeden těžší trojúhelník, ale že na tom budou pracovat spolu, že přece jenom je to hodně počítání. A můžu říct, že tohle jim opravdu vydřelo dlouho. Já jsem nepočítala s touhle situací. Já jsem si opravdu myslela, že spočítáme ty základní součtové trojúhelníky, pyramidy a půjdeme dál. Ale děti svojí vnitřní motivací vlastně nastartovali něco takového. Pak nám visely ve třídě ty trojúhelníky a hodně je to bavilo. Ještě tady mám jednu ukázku, kdy taky si myslím, že se nám celkem dařilo, počítali všechny děti a šlo jim to. Je to úloha z prvního ročníku, je to někdy na jaře, konec první třídy. Vidíte tady vlevo tu úlohu na parkovišti je X aut, X volantů, X předních světel, to X jenom říkám, abych to uvedla, jinak vidíte, že jsou tam prázdná místa, je to tam vizualizováno právě pro děti, kteří potřebují tu vizuální oporu a potom je tabulka.
A když se na ní podíváte, tak má 3 řádky. Počet aut, počet volantů a počet předních světel. Je tam napsáno světel, ale nahoře je, že to jsou přední světla a první sloupeček je vyplněný. 5 aut, 5 volantů, 5 světel. A tohle právě byla příležitost pro děti, aby každý na své úrovni si tuhle úlohu vyřešil. Takže zatímco ti slabší žáci třeba vypočítali první 2-3 sloupečky, tak vpravo vidíte ukázku od jednoho kluka z první třídy, který vypočítal všechno. A možná jste si všimli, že na konci jsou 2 prázdné sloupečky. A tam si děti mohly vymyslet svoji vlastní úlohu. Tohle bylo, jak jsem říkala, na konci první třídy a vidíte, že Lukáš tady měl potřebu pracovat s daleko většími čísly, než mu tam byla předložena. Napsal tam 20 aut nejdřív a potom 50 aut. Měla jsem tam i případ kluka Fandy, který se nespokojil s tím, že by auto mělo jenom přední světla, potřeboval mít i zadní, takže si dolů ještě přidal další řádek a tam počítal, tam vlastně ta světla, měl 4 světla pro jedno auto, takže tam násobil 4. Takže takhle sami si modifikovali tu úlohu právě podle toho, jak oni sami potřebovali. A takovéhle úlohy se mi hodně osvědčují, kde je jedna úloha, která se dá řešit na několik různých, nebo v několika různých gradacích nebo s tou diferenciací, jak který žák potřebuje. Tak tolik zkušeností z mé třídy a dál budeme pokračovat, kdy budete zase trošku pracovat i vy. Dary? Já tě asi oslyšíme. Tady ty úlohy, které jsme teď prezentovali, byly takové, říkám, motivní. Špatně se slyším, nevím. Ty úlohy, jaký potenciál vnitřní gradace, že dítě jde tak, to zvládne, a protože ty úlohy nemůžeme dávat, musíme nějaké jiné. Dítě ještě, jo. Tak mám mluvit dál, nebo zavolat? Teď to bylo lepší, teď. Nevím, teď, ale teď zvuk se seká, no to nevím, co se má dělat. Jo, dobře. Zase ne. Tak, že některé děti jsou taky nespokojené, když vidí, co všechno nevyřešili. Takže možná někdy je lepší dávat takové úlohy, aby neměli před sebou tu polovinu tabulky nevyplněnou, a nebyli ve stresu, že teda jsou takhle jako nedostateční. Tak tady vám nabízíme 4 úlohy, obarvili jsme je, aby se to dobře četlo a prosili bychom vás, jestli byste je uspořádali podle obtížnosti. Jsou na stejnou operaci, všechny se počítají stejně, ale jak byste teď uspořádali, abyste zase dali třeba ty lehčí těm pomalejším dětem nebo těm méně přemýšlivým a těm tu nejtěžší, aby pro někoho byla i výzva. A jestli můžeme poprosit ještě tu formu. Tak ta anketa je zpřístupněna, už vidím, že někdo odpovídá. Ta otázka anketní je, v jakém pořadí od nejjednodušší po nejsložitější byste úlohu zadali. A jestli byste mohli odpovídat ve formátu písmeno, pomlčka, písmeno, pomlčka, písmeno, pomlčka, písmeno, s tím, že vy máte možnost nejdřív, prosím, zaškrtněte, že chcete vlastní odpověď a potom to vyplňte a dejte odeslat, nebo jak tam, a už vidím, že to funguje, už tu máme 3 odpovědi, děkuji. Tak nejčastější, nebo zatím 3 lidi se shodli na... Já vidím tady, v četku C, B, A, D, C, B, A. A v anketě je to podobně, C, A, B, D taky. B. Asi jsme se skoro všichni shodli, nebo vy jste se shodli na tom, že ta úloha C je nejjednodušší. To máme skoro všichni. Co všechno, když se díváme na obtížnost úlohy, když chceme posoudit obtížnost úlohy, na co všechno se díváme? Tak, že bychom to řekli? Tak myslím si, že jsme teda úplně všichni zajedno, jenom se někdy lišíme v té druhé na tom druhém místě. Někdo má B, někdo má A. Takže to je fajn. A tak ta C, že jo, asi nejjednodušší, protože je ten kontext úlohy blízký dětem
a dá se to modelovat, můžou si to dokonce i sehrát ve třídě, tak ta potenciální strategie řešení taky určuje obtížnost úlohy, že tam nemusí si toho tolik představovat. A navíc to je vlastně, všechny ty, ta čísla mají takovou jakoby stejnou roli, je to nějaký počet objektů na hromádce a výsledek je taky počet objektů na hromádce. Takže na tom, co jsme se shodli, a teďkon tady budeme asi mezi sebou se debatit, jestli to Bčko anebo Ačko je druhý. My jsme tady navrhli, ale samozřejmě na to Cčko je úplně jednoznačný, ale teď samozřejmě, že záleží na dětech, na jejich zkušenostech. Když někdo zrovna se pěstuje fazolky a dělá tady ty projekty, že měří, jak to roste, tak to je úloha. Ta Ačko je ze žákovské zkušenosti. Když děti nevědí ani, co je rostlinka třeba, tak samozřejmě ta úloha může být obtížnější. Ale pojďte se ještě podívat na to Bčko. Tam je obtížné. No. V každém případě tady to číslo, předtím byl počet, nějaký počet nějakých objektů, už to je nějaká délka, už to je počet. Většina. Takže v tom obě ty úlohy těžší. A teď jestli centimetry anebo hodiny. Hodiny zase záleží, jestli děti mají zkušenosti s měřením, jestli mají zkušenosti s hodinami. A tady u toho Bčka, my jsme si troufli teda vám nabídnout Ačko jako druhé, protože tam se vlastně jako počítá stále v desítkové soustavě, není tam nějaký takový komplikovaný, je tam sice přechod desítku, ale to je v každé, ale jakoby jde to pořád dál a u těch hodin, že jo, tam je trošku komplikace, že se pracuje s jakoby s cyklickou adresou, že jo, nebo s jakože to je na ciferníku, že se to odehrává. Takže jsme si dovolili nabídnout to Ačko, kde jsme říkali, pracuje se s veličinou, a to 8 cm, že povyrostla 8 cm je jakási změna. Oproti tomu, kolik bude počet lidí nahromadit, povyrostla 8 cm je nějaká změna. A to je vždycky nejnižší, než když představím, že 8 nahromadit. Ještě možná bych tě teď... A v tom Bčku to je taky změna sice, ale jak jsme řekli, doufáme, domníváme se, že ten přechod přes tu 24 se nepočítá v desítkové soustavě, je to, co komplikuje, to by bylo komplikovat ten život. Ještě paní Lišková tady píše. Tak já mám tady Bčko a asi tak... Paní Lišková tady ještě píše u toho Ačka, že přemýšlí, jak to bude s pátkem, jestli se má započítat a musí napočítat, kolik dní rostla. Tak jenom tady jsem ještě sledovala chat. Tak ještě tady k tomu s tím pátkem. Jo, jo. Je podnět pro takové ty šťoury jako děti, že budou měřit někdo, když bude opouštět školu. Já jsem si jenom představovala, že to děti mají zasázený na okně a měří každý den ráno, třeba dělají si nějaký přehled, tak ale určitě, když by byly další otázky, jako kolik hodin rostla, kolik vyrostla za den, tak by se to asi mohlo specifikovat a určitě by na to děti se v tom začaly jako šťourat, jak to vlastně myslíme, jestli ráno, večer a podobně. Tak Bčko si tady myslí někdo, že je nejobtížnější. Teď jsme si řekli asi, že je docela obtížný s tím přechodem, ale pořád to je vlastně, že tam je slovo, že nyní kolik bude za 8 hodin, to znamená 8 hodin přičteme, že tam je celkem jasná ta operace. A jak je to u toho Dčka? A takže Bčko zatím teda podle našeho pohledu, ale v každém případě to může být pro někoho úplně jinak podle toho, co dělá se žáky. Že? A takže my si domníváme, že třetí v obtížnosti by bylo to Bčko, protože to je pořád
ta úloha říká, napovídá tu operaci, která se má dělat, ale ta úloha D napovídá trošku jinou operaci. Když mám, že jsem utratil nějaké peníze, zbyly mi nějaké peníze, spíš tady ta slova jsou signálem pro operaci odčítání, ale zase vlastně se řeší s operací sčítání. Takže tyto úlohy nazýváme s antisignálem, že to slovo signalizuje jinou operaci, než se pak má provádět. Tak tyto úlohy považujeme za nejnáročnější. Ale zase záleží na tom, jak moc se tomu učitel věnuje, jestli takovéhle úlohy už několik dětí dramatizoval, sehrál, a jestli děti mají dobrou čtenářskou gramotnost. Že? Ale takovéhle úlohy už souvisí se čtenářskou gramotností. Takže to je zase, jak můžeme přemýšlet o jednotlivých úlohách. A Magdě, teďko asi řekni, proč jsme to dali na ty barevný, do těch barevných kroužků? Dali jsme to proto, že jsme chtěli, nebo připomněli jsme si to, jak třeba já to dělám ve třídě. Já mám takovou zásobárnu slovních úloh, ale i jiných úloh, třeba rovnice pro děti z druhého stupně, nebo jakékoliv další úlohy. A mám je zalaminované a podlepené barevnými papíry. Na zelené papíry dávám ty nejjednodušší úlohy. Takové to úplně ten první level, ta první nejjednodušší úroveň. Pak máme žluté papíry u nás a to víme, že nejsou úplně jednoduché, ale ani nejsou úplně těžké. A pak máme podlepené slovní úlohy nebo další úlohy na červeném papíře a tomu děti říkají, že to jsou fakt zabijácké úlohy. A já to dělám tak, že třeba na začátku hodiny si každý může vybrat a má vyřešit třeba 2-3 úlohy. A pro mě je to i diagnostika, jak si které dítě bere jakou barvu. Takže vím, že někdo nepůjde vůbec po zelených úlohách, protože se cítí třeba na tu červenou, někdo půjde po žlutých, někdo se třeba špatně vyspal, tak si dá zelenou. Ale je to po každé něco jiného. Jiné úlohy můžou být v geometrii, kdy si ten, kdo si rovnice bere zelené, tak si v geometrii vezme červené a tak podobně. Takže i to je signál i pro mě, jaké úlohy si děti berou, jakou barvu, a i pro ně, kdy ví, na co se cítí. Ze začátku, když jsme s tímhle začínali, tak to nebylo úplně jednoduché, protože děti sami si nebyly úplně jistý, co by si měli vzít za úlohu, na jaký jsou zhruba úrovni, ale po čase se sami začali víc s tím ztotožňovat a měli velkou radost, když třeba ze zelené se dostali na žlutou barvu nebo když si zkusili třeba zabijáka s někým ve skupině. Tak to jenom, my jsme i tady ty úlohy podbarvili jako jeden z typů třeba do výuky, co se osvědčilo nám. Tak já tady ještě u toho čtu chat. Tak. No a pak tady máme další typy. Promiň. Ne, dobrý, ještě řekni ten typ úloh. No právě, my už zase jako, my jsme si to říkali, že to nemůžeme stihnout a to, tohle očekávání se naplnilo. Takže ještě tu máme jeden typ, nebo máme víc typů, ale dalším z typů na úlohy jsou dečky. Tady vidíte taky, jak se dá krásně tahle úloha diferencovat. Jenom ji trošku popíšu, je to zase úloha z prvního ročníku, děti mají popsaný proces stříhání, takže pro ty děti, které jsou procesuální typy nebo potřebují nějaký ten pohyb a nějakou akci, tak tam je návod, jak se staví jednotlivé dečky. A dole vidíte koncept, to znamená 6 těch hotových deček. Děti mají vybarvit ty hotové dečky tak, co jim vznikne právě tím procesem, tím stříháním. A zase je to pro někoho, já jsem tohle zkoušela v první třídě a pro někoho to byla velká neznámá, prostě si zkusil nějak rozstříhat tu dečku a pak to bylo velké překvapení, co z toho vylezlo. Někdo už naprosto cíleně šel po konkrétní dečce, protože ten vhled měl a zkušenost a to vnímání měl takové, že to zvládl úplně bez problému. Tady vidíte vpravo na obrázcích děti, jak si zakreslují třeba to, co stříhají. Tak vidíte dole na tom obrázku, jak je to pečlivě vystřižené. Nahoře se to zatím úplně nedaří. Píše paní Lišková, že jsou to hodně oblíbené aktivity i u starších žáků.
Ano, můžeme přetáhnout, je to velice zajímavé. Nevím, co to je přetáhnout, ale asi můžete. Jestli chcete použít, tak určitě budeme rádi. Tak a protože se čas už opravdu nachýlil, tak my tu máme takové mezischrnutí. Ale zároveň tady pak máme ještě další typy na úlohy, ale taky bychom chtěli dát prostor vám, aby vy jste se třeba zeptali na to, co vás zajímá. Tak Dary, jestli tě můžu poprosit, co vlastně jsme si řekli za těch 55 minut. Čas přetáhnout. No, tak jo, proč ne? Tak tady to je napsané, no jsme si to chtěli ujasnit, co jsme všechno udělali, že to nebylo jenom povídání se o zkušenostech, ale že jsme se dotkli teorie, ale tam jsme vás spíš odkázali nějaké důvody, proč je potřeba diferencovat. To tady bylo řečeno dost podrobně na Magdině osobním případu, co může být vodítkem, na co můžeme myslet, když dáváme úlohy. Jsou to takové úlohy, které mají takovou tu multifunkci, že se děti zapojí a prostě dojdou tak daleko, kam zvládnou. Ale pak jsou to jsou ty úlohy s tou vnitřní gradací, ale pak jsou to úlohy, které můžeme, mají třeba stejný matematický obsah, ale různá formulace je posouvá do různé úrovně. No a taky jsme se zmínili trochu o organizaci práce, jak to jde, to bylo hodně okrajové, ale taky jsme to slíbili v anotaci, že to budeme dělat o formách a organizaci práce, jak je to důležité pracovat ve skupinách, někdy je důležité si ty skupiny promyslet, někdy je důležité dát zase dětem prostor, aby se mohli zamýšlet sami. Tak ale to už asi teď dneska rozebírat nebudeme. Tak tím jsme jakoby shrnuli tu část, která tady proběhla, ale ještě vám nabídneme jenom projít s náma takové typy úloh, které jsou zase tak, s kterými máme moc hezkou zkušenost, že se děti prostě do toho vrhly a řešili a ve skupině a radili si a ta práce kolem toho byla moc pěkná. Takže tady je taková jedna úloha, kterou jsme nedávno použili k nějakému výzkumu. Jsme si museli dělat nějaký výzkum. Tady děti sedí kolem stolu a pět jich sedí kolem jednoho stolu a když se chystá větší hostina, tak si ty stoly spojují a hledá se, kolik lidí, kolik hostů se kolem toho stolu může posadit. Otázky jsou, že ty můžete gradovat různě, můžete volit i čísla, tady je například u dvou stolů, u třech stolů, můžete pokračovat u čtyřech, nebo můžete skočit k šesti stolům, my jsme skočili k devíti stolům, což se pak ukázalo, že bylo docela chytré, protože některé děti jsme nachytali a ten výsledek ze tří stolů pak jenom vynásobili třema. No a když tady ta padesátka je s velkým odskokem, takže tady při těchto prvních zkušenostech děti začnou hledat nějakou závislost, začnou vnímat, že ta řešení má něco společného a u těch 50 stolů vlastně to projeví, že už tu vazbu znají. Vlastně tady je i pokus o nějaké zobecnění. Samozřejmě na úrovni prvního stupně, to vám pak ještě tady můžeme ukázat na žákovských řešení. No a to jsme měli na dvou pracovních listech. Tady těch prvních pět otázek byl první pracovní list a pak děti měli možnost si vzít druhý pracovní list, když chtěli. Jenom jedna skupina si nevzala, protože se tam u toho nějak zhádali a nestihli to. A všechny jako šli hrozně nadšeně do celé série těch otázek i na druhý pracovní list. Můžeme vám tady představit žákovská řešení. Tady bylo, nevím, už asi nemáme, už máme strašně malinko času. Jenom tady je na tom zajímavé to, jak vzniklo těch 28. Tady prostě nejdřív to špatně otečkovali, takže měli dlouho výsledek 28. Pak došli až, ta celá skupina byla taková nejšikovnější, došli až k zobecnění, to uvidíte za chvilku. Pak se vrátili a zkoušeli ten návod na tak počítat počet hosů, počet lidí, si zkoušeli jednotlivé případy a tady jim to nevycházelo. Tak se chvilku dohadovali, že buď mají špatně to zobecnění, nebo mají špatně tady řešení této úrovně nebo této podotázky. No a přišli na to jenom, že jim tady jedna tečka chybí.
tak proto to škrtli a napsali a už byli šťastní, že jim vlastně to obecné řešení, Magdě, překlikni to, jak tam formulovali to obecné řešení, že jim to funguje na ty předchozí případy. Tady u toho obecného řešení se možná, to je to dole tady, že máte otazní krátři, tady je prostě taková typická, já nevím, jestli to je chyba, nebo typický jev, který se vyskytuje hodně často, že děti píšou tak, jak to děláme všichni asi, když na něco myslím, prostě píšu tak, jak myslím a nehledím na tu formální stránku, takže jenom, že tady myšlenkově to je dobře, ale tak jenom, abyste se někteří nerozčilovali, že necháváme děti psát něco, co se nemá, ale to bylo pro ně, to nikde nevystavovali, ale byla to jenom zápis pro ně. A tady vidíte další řešení, některé děti si potřebují ty panáčky malovat a tadyhle. Tohle to byl takový zajímavý případ, tyhle ty děti, co řešili to zelený a pak pod tím, tak to byl jeden klučík a oni ho vyhodili ze skupiny. A on pořád jako se strašně chtěl dostat do té jejich skupiny, pořád kontroloval jejich výsledky. A tam vidíte tady, že mají těch 155, ta zelená 155 tady vpravo nahoře, prostě došli k tomuhle výsledku, který si jako hodně vehementně obhajovali. A on jim pořád ukazoval, že to nemůže být 155, ale 152. Končila pomalu hodina, to je ta, jak jsem říkala, ta skupina, kde se zhádali a nešli dál do druhého pracovního listu. A on teda na poslední chvíli škrtnul tu dvojku a napsal tam pětku, jen aby se zařadil do té skupiny a měl to jako oni. A přitom vnitřně spokojený nebyl, což na něm bylo vidět. Tak to bylo takový zajímavý jenom pozorovat i tu sociální hru v té skupině. No pak už tady je jenom zase, tohle to je úplně, že jo, to takový top řešení, které bychom si představovali, že si udělají tabulku a začnou pomalu zobecňovat. A ještě další, to je to, co jsem říkala, že najdou to první. Ani tady nebyla žádná malůvka u toho, prostě ty první dva stoly viděli, nebo spojené dva stoly viděli a pak už se snažili to jenom násobit a teprve u toho většího čísla si to začali malovat, ale už tady nejdem do úplné analýzy, ani s těma dětma jsem pak už o tom nemluvila. Proč, když tady mají výsledek 36 a pak tady mají namalované ty židle kolem stolu a není to 36, proč už nejdou do nějakého, prostě to je konflikt, že jo, a ne, proč nejdou do nějakého ověřování. Tak jenom, abyste viděli ta různost a to je skupinová práce, takže tam byl cílem, aby pracovali jako tým a takže oni se na tomhle to museli shodnout, museli se to jako mezi sebou vydiskutovat. Takže vidíte, že i ve skupinách je to jedna třída, které spolupracují od první třídy, jsou společně vedený jednou učitelkou a stejně nabídnou takovouhle rozdílnost v řešení. Jenom se jim musí nechat prostor. No a pak tady máme, Magdě, to už se nechám slovo tobě, ještě nějaké tipy na úlohy. To už asi nestihneme všechno projít, ale vy tu prezentaci budete mít a tak třeba vás to zaujme. Dali jsme sem od 1. do 5. ročníku tipy na úlohy, myslím si číslo, které jsou gradované, to znamená, že jdou o těch nejjednodušších po složitější. A tady je právě krásně vidět ten přesah. Já jsem třeba tady napsala 2. ročník, ale dovedu si představit, že to řeší prvňáci nebo třeba nějací slabší třeťáci, takže zase je to na vás a na tom, jakou třídu máte. Ale třeba se vám budou tyhle úlohy hodit. Tady vidíte ve 3. třídě už složitější, když k třetině čísla přičtu třetinu čísla 6, dostanu 11 a tak podobně. Ve 4. ročníku už si dokážu myslet 2 čísla. V 5. ročníku už tady jdeme třeba i do záporu a jsou ty operace ještě daleko složitější. Takže to spíš je pro vás, abyste, až si stáhnete tu prezentaci, mohli se na to podívat a třeba vyzkoušet se svými dětmi. A úplně nakonec jsme tady dali, a to jsme nevěděli, jestli se máme dát, aby to nebyl takový výkřik do tmy, a pak jsme říkali, že to tady necháme, jednu úlohu z 1. třídy, kde vidíte zase žákovské řešení,
tohle je docela zajímavá úloha, že hoši dostali od tety 10 korun, jak se podělí. A zase tady můžeme se dívat na různé strategie dětí, zase se dá dobře sehrát ve třídě, někdo ji potřebuje vizualizovat, tady vidíte, jak třeba jeden můj prvňák ji vyřešil. Tak to vám tady dáváme k dispozici, ale asi už nemáme čas, že přetahujeme už úplně 20 minut nebo kolik, nebo 5 minut po diskuzi. Asi nemáme úplně čas na všechno tohle se zaměřit teď. Takže my bychom vám obě dvě rádi poděkovali za pozornost a vyhlašujeme asi diskuzi, jestli někdo se chce zeptat. Jinak tady už si můžete stahovat tu prezentaci a mě tady zaujalo v chatu paní Bejčková píše, kouká dcera druhá třída a hned řekla 1 hodina ráno, jo? Tak to jsou ještě ty barevné úlohy. Tak děkujeme a děkujeme, že jste s náma vydrželi a že jste takový aktivní tady v odpovídání a četování. A za to jsme, my si to rádi ještě projdeme detailně a nějaké zajímavé nápady si z toho. A tady je otázka, máte nějakou dobrou stránku se zásobníky slovních úloh? Nevím, jestli můžu odpovědět, já asi nemám, protože když jsem se dívala na různé zásobníky slovních úloh, tak když si je potom rozeberete, tak si všimnete, že třeba úloh s antisignálem je velmi málo. To samé různé operátory změny nebo porovnávání. Většinou tam jsou ty úlohy toho nejjednoduššího typu. Takže já většinou si dávám tu práci a úlohy si vymýšlím sama. Ale koukám, že tady už někdo taky nabízí 555 slovních úloh na druhý stupeň. Moc by se to hodilo. To 555 úloh, to číslo mě jako vyděsilo. Ale asi nejde o to řešit prostě jednu úlohu za druhou a vyřešit jich 10 za hodinu. Ale právě se v tom chvilku šťourat a diskutovat o tom, tvořit podobné úlohy zase s tím, že se změní role toho čísla nebo se tam přidá antisignál. A po případě i různé strategie si i v rámci řešení jedné úlohy si ukázat, aby se mohly chytnout zase různé typy dětí. Takže ten čas, který věnujete rozboru té úlohy, představování, co kdo jak to řešil, jak došel k výsledku. Znova připomínám to heslo, které jsme si řekli na začátku. Ten proces je důležitější než samotný výsledek. Takže určitě nehoňte to do kvantity, ale ta kvalita je asi důležitější. Právě tři tam úlohy gradují. Jo, je to námět. Dobrý, děkujeme, ale v každém případě určitě všichni poděkujeme za podnět 555 úloh, ale jenom to nehoňte do té kvantity v rámci 1 hodiny. Tady je ještě otázka od paní Máslové, jak kontrolují žáci diferencované úlohy. Úplně nevím, jestli rozumím dobře té otázce, jestli si zkontrolují, že to mají dobře vypočítané, možná takhle jste to myslela, nevím. No, tahle práce s diferenciací určitě není v tom smyslu, že na konci hodiny se vyberou sešity a učitelka si nad nimi sedne a začne tam tou červenou tuškou něco opravovat. Já jsem spíš zastánce formativního hodnocení a průběžného i toho procesu, nejenom toho výsledku, takže my to hodnotíme, vyhodnocujeme i v průběhu hodiny. Někdy se stane, že dítě odejde s něčím třeba, co není úplně dobře a vracíme se k tomu dál, takže to by asi bylo na samostatný seminář. Nevím, jestli to tady stihneme, ale snad třeba aspoň takováhle krátká odpověď. Mám kartičky, kde si kontrolují. Ano, to taky někdy to mám, že tam mají tu samokontrolu, že je vidět třeba i takový ty kolíčkový karty, kde si vybírají z několika možností a kam dají ten kolíček, otočí tu kartu, tak potom vidí ten výsledek. A nebo děti si kontrolují vzájemně, to je asi úplně nejlepší, když to necháme na těch dětech. Já mám jednu úplně jako příšernou zkušenost s tím kontrolou, že si dojdou někam na tabuli nebo někam na stěně visí výsledek a mě si to jdou zkontrolovat. A zažila jsem 1 hodinu, kde bohužel paní učitelka dala špatně výsledek. Tam ta úloha měla, ne, nedala špatně výsledek, ale úloha měla 2 řešení. A paní učitelka tam dala jenom 1, že jak přišel, zjistil, že má jiné, bez přemýšlení si tu svoji úlohu škrtnul, že ji má špatně
a šel dál, tak to mě skoro tekly slzy, jak mě bylo líto toho kluka, který si myslel, že to vypočítal špatně a měl pocit jako neúspěchu. Tak bych asi tady tu kontrolu asi nepreferovala úplně, i když máte děti, které potřebují to vidět, no tak dobře, ale asi takový to vzájemný kontrolování v nějakých čtyř lístkách, nebo tak asi to je efektivnější a hlavně důležitější je jak a ne úplně jenom ten výsledek. Děti si kontrolují vzájemně, no to si myslím, že je asi nejlepší, protože můžu, no ale tam ještě otázka, že když se sejdou děti všichni, kteří mají stejnou chybu, co se stane, no, tak to si necháme otevřený do příště asi. Tak děkujem. Děkujem a my se odpojíme, mějte se krásně, opatrujte se a třeba někdy příště zase. A přejeme vám hodně chuti, abyste si začali něco zkoušet a po případě nám něco napsali. Já to budem rádi. Tak jo, se mějte, nashledanou.